Rada Českého rozhlasu tento týden zveřejnila odpověď na stížnost na moderátora Luboše Savera Veselého. Detaily řekne Tereza Šnoblová. Dobrý večer. Stížnost podal už v říjnu novinář Ondřej Neumann. Rady se ptal, zda Luboš Ksaver Veselý neporušuje kodex. Třeba svými aktivitami v soukromé internetové televizi XTV. Mám pro vás jednu dobrou zprávu, pane Klausy. Až budou volby, tak máte jistý jeden hlas. Podle Neumana problémový rozhovor. A obecně je podle něj sporné i to, že pořady v jiném médiu vůbec moderuje. Takhle mluvil Ondřej Neumann o stížnosti v našem podcastu. Nejdřív jsme se zeptali vedení Českého rozhlasu, to nám řeklo bylo to OK. My si myslíme něco trošičku jiného. Takže my jsme se zeptali rady Českého rozhlasu na to, jestli ona tam vidí nebo nevidí porušení, porušení kodexu Českého rozhlasu. Tyhle situace upravuje kodex českého rozhlasu. Říká třeba, že příspěvek pro jiné médium musí odpovídat standardu kvality vlastní ČRO. Není přijatelné, aby se zaměstnanci vystupujících v pořadech českého rozhlasu prezentovali v jiných médiích způsobem, který by byl v českém rozhlasu nepřípustný. A právě tato část je podle rozhodnutí rady klíčová. Explicitně totiž mluví o zaměstnancích, zatímco Luboš Ksaver Veselý spolupracuje s rozhlasem jako externista. Rada také řekla, že může hodnotit jen vysílání Českého rozhlasu a nikoli v třeba projevy moderátora na jeho sociálních sítích. Lubomír Ksaver Veselý je externí spolupracující Českého rozhlasu a je také autor nebo moderátor, autor, moderátor, zábavného pořadu. Jo. Takže to je trošku něco jiného, než, než kdyby se jednalo třeba o zaměstnance, který by si pracoval, moderoval vyloženě politický pořad. Rozhodnutí rady následně vyvolalo vlnu reakcí. Na sítích to komentovali také novináři. Teď si všichni externí moderátoři můžou zvát do svých zábavních pořadů politiky a dát jim bez kritických otázek prostor k sebeprezentaci? Jen by mě zajímalo, jak posluchač pozná, že moderátor je zaměstnanec nebo externista. Je to naprostý úlet. Relaci by mohlo předcházet upozornění, že pořad připravil externista a je třeba relaci vnímat úplně jinak. Pro externisty i interní zaměstnance rozhodně úplně stejná pravidla jako pro kohokoliv jiného. To, co samozřejmě je trošku jiné, je, že externista nepracuje pouze výhradně pro český rozhlas. On prostě se živí něčím jiným, on je freelancer, nabízí své služby komukoli jinému. Terezo, tohle není jediný spor týkající se moderátora Veselého. Tenhle týden se o něm mluvilo i na jednání Velké vysílací rady. Ano, Rada pro rozhlasové a televizní vysílání řešila rozhovor Veselého s premiérem Andrejem Babišem v Českém rozhlase. Podle názoru ze serveru Hlídací pes vedl moderátor intervju bez kritických dotazů a mohl tak porušit kodex veřejnoprávního média. Andrej Babiš, ministerský předseda, sedí s námi ve studiu a jak jsem říkal na začátku, jen tak u kafe. Já bych byl rád, kdyby to tak bylo. Mi úplně jedno, co píše jaký hlídací pes. Nebo jak, jaký pes? Hlídací pes. A lidací. A lidací pes. Velká rada si nechala vypracovat analýzu a ta dala novinářům z hlídacího psa částečně za pravdu. Podle ní host Andrej Babiš využil pořad k propagaci svých osobních kvalit a politických úspěchů. A to v nadstandardní míře, protože ho moderátor nijak neusměrňoval a nezabránil politizaci jinak zábavního pořadu. Podle analýzy je to ale věcí dramaturgie a nedošlo k porušení zákona. Velká rada proto tento týden celou věc odložila.